Kozma je rodinný super týpek, který from zero to hero. Všichni ho milujou, Vztahují se k němu fakt jako dětský ruce, který milují toho růžového pantera. A on pak prostě jako svoji účastí na těchto těch prostě devalvuje svoji značku. Každý ten soutěžící, když jde na odměnu, tak zkusí něco ukrást, odnést a tak dál. Prostě, když vidí někdy nějaký jídlo, tak si ho prostě jako vezme já nezapomínám. Jo? na některé věci mám paměť jako slon a, a, vlastně to, jaký se člověk se ukáže prostě jako v těch nejtěžších chvílích pro toho druhého člověka. A Gábor je určitě ve složitý životní jakoby, situaci už nějakou dobu. A je v ní mimo jiné taky kvůli slávě s MMA, kterou nebyl schopný pobrat tak, jak by, jí nepobralo spoustu, možná 9 z 10 lidí, nevím. U toho Karlosa a těch zvířat, já jsem u něj byl stokrát na tom baráku, jestli někdo ty zvířata opravdu miluje, tak je to kluk, který v dětství stával v noci a chodil se síťkou na motýly a čekal na ně prostě a on je schopný jet tisíc kilometrů se podívat na něco, nějaký speciální zvíře nebo něco podobného. Dobrý den, já jsem Karen Michiteren a mým dnešním extra hostem je muž, který má právo zhasnout váš oheň života. Principál cirkusu Octagon, Ondřej Novotný. Děkuji, ahoj. Ondřej, děkuji, jestli přišel. Která z těch rolí je ti vlastně bližší? Survivor nebo Octagon? Tak Octagon je moje dítě, Survivor je adoptovaný, <laughs> protože není můj, že jo. Ale jako obě dvě mám strašně moc rád, což si myslím, že jde vidět, ale samozřejmě Octagon je moje dítě. Tak začneme oktagonem. 25. vypukne peklo v O2 aréně. zápas posledních let. Vmola a Kincel. Mm. Na co se máme připravit? No, tak asi na nesmířitelnou bitvu rivalů, kteří jsou na té největší světové úrovni. Oba dva by v jakýkoliv možná ještě lepší organizaci, než jsme my, bojovali o ty samé příčky. Uh, oba dva jsou v první 50 světa, což když to říkáš lidem, kteří třeba nejsou tolik in, tak v každý ty váze je víc než tisíc bojovníků. Jo? To není jako tenis, že máš jeden tenis pro všechny a zajímá tě první stovka a pak už je to takový, jako uh, že ani se nedostanu na ten turnaj. Tady máš 10 váh a v každý ty váze je víc než tisíc bojovníků, pak už to taky niko nezajímá. Ale oni tam jsou a ty rozdíly jako. Jsou, jsou, minimální, takže být v první světové 50 je jako být v první světové desítce třeba toho tenisu, aby ty lidi měli jako to měřítko. A říkal jsi, že oktagon tvoje dítě, jako spolumajitel, dokážeš vůbec být nezaujatý u takhle velkého zápasu, nebo tam máš svého jo. favorita? Ne, tak já to dělám 25 let, takže samozřejmě už jsem nějakým způsobem vytrénovaný a pro nás je důležitý, vlastně já jsem to mám společný s tím Survivorem, že já jsem služebník vlastně a uvědomuji si tu svoji roli. A já vlastně jako mám za úkol posloužit oběma těm bojovníkům a divákům, abych připravil spalem a celým tím naším týdem, tu, týmem, tu půdu pro to, aby vás to bavilo. Jo? A to znamená, že my vlastně jakoby pečeme ten dort uh, tak, aby byl super a tu třešničku tam už musí položit oni. A jak to dopadne, tak s tím já jsem taky v míru, protože na obě možnosti jsem připravený. A je náročné nima kličkovat? Vlastně to musí být strašně jako velký ega. Hmm. Dvě vlastně proti sobě. Ty s Paulem jste uprostřed a musíte vlastně jako s nima nějak jako komunikovat a někam je manévrovat, se dá i říct. Jako trošičku, aby to bylo jako zajímavé. Tak samozřejmě oni jsou veteráni, takže a už, už spolu máme zažito, takže vím, co si můžu jakoby dovolit a co je takovou přes tu hranu, kde už vím, že budou brblat a tak dál. A oni to vědí zároveň ke mně a snažíme se zase, já vždycky jako učím ten svůj tým, že nejdůležitější je, aby měli vlastně pohodlí toho zápasu. Ale je jsme naučili i to, že pro ně je zase nejdůležitější, aby to celé jako využili ve svůj prospěch. Protože ten zápas a ty zápasové peníze, jakoliv dneska už jsou opravdu velký, tak je důležitý. Ale ty potřebuješ zmonetizovat i všechno to okolo. Že jo? A čím větší budeš díky nám, našim filmům, našim příběhům a tak dále, tak tím lépe se ti povede v tom období mezi těma zápasama měl nějaký maníry na začátku třeba, když Karlos přeletěl z Londýna. A Všichni mají maníry, no, tak čím větší hvězda se, tím větší máš maníry, někdy, někdy to je naopak, ale, ale všechno je jako snesitelné. Tak Patrik má vždycky problém se smlouvou, protože se mu nelíbí věci, které už jsme si stokrát vyříkali a on nechce dávat třeba jako, že to se hádáme vždycky vlastně jenom o jednu věc v té smlouvě. O peníze? A, a ne, to ne, to ne. S peníze má já jsem s každým hotový poměrně rychle, protože jak říkám, jsem kolem toho 25 let, takže já přesně vím, kdo má jakou cenu a on to taky ví, takže my se bavíme o pár, jako jo, že kdo koho přečurá o pár drobných, řeknu, jo? že když by někdo dostal 100 tisíc, tak se bavíme, jestli to bude 95 nebo 105, ale nebavíme se, jestli to bude 100, 150, jo, to oba dva víme, že je nesmysl. Jo? ale bavíme se, že to bude třeba 120 v momentě, kdy já to nutně potřebuju a on ví, že já to potřebuju. Tak se mě snaží znásilnit, což je v pořádku. Takže když tam vypadne Carlos uh... nebo jiný zápasník a potřebuje náhradu za někoho? Ne? Jasně, no, tak my samozřejmě dneska už na ty největší zápasy máme ty backupy. Ale, ale prostě stane se, že mi vypadne něco, na čem mi záleží, a pak prostě samozřejmě musím být připraven to zaplatit, a ten bojovník je připravený toho využít, a pak se, jak já říkám, rád, a je to pozitivní slovo, to bych chtěl říct, než ho řeknu, židujeme o to, kolik to bude. A kdo má ty největší maníry? Je to Carlos? Je to Patrik? Nebo úplně někdo jiný, kdo si to nezaslouží? Vlastně, jako protože je... Často jsou to jako ti kluci, kteří si to nezaslouží. Jo? Carlos má svý maníry vlastně uh, v ten den váhy. Jo. to je ta jeho UFC Mikina a podobné věci. Prostě, a to jsem se nemůže... chtěl dostat. Prostě. Jo, jo, to si nemůže odpustit. Ale, já, ale je, jakože prostě, tohle měl třeba Tomáš Deák, jo, že nastupuje prostě v Adidas Mikině. Úplně jako, ale má k ní nějaký vztah a tak dál. A jakkoliv prostě je to hrozný, my to těm partnerům nevysvětlíme, tak já to vnitřně chápu, jo. Sám mám některý trička, který mi žena říká, vole, už to máš šest dír, vyhoď to. A říkám se, jsi to je artefakt, který já musím prostě jakoby mít. To, ženský to nechápou. A spousta lidí to nechápe, já to chápu. Takže i tohle jsem schopný jako překousnout. Ale spousta těch kluků, kteří uh, schválně to řeknu, jako expresivně by měli šoupat nohama za to, že jsou vůbec jakoby u nás a že jim to dáváme takhle na talíři tu slávu a pomáháme jim, nebo nechci říct spousta, ale někteří, tak si najednou začnou hrát. Ale zase znovu, já vždycky tomu týmu říkám, hele, ten moment té slávy jsme každý zažili. Já jsem byl taky demet, když jsem si začal myslet, že něco znamenám. Jo, každý se stane na chvíli prostě, respektive někteří se stanou na chvíli nějakou, jo? a teď to období je různě dlouhé, ale některým to zůstane a to je pak ten problém to, že si to každý jako chce trochu užít a najednou má nosány nahoru a tak dále, v pohodě, prostě to je potřeba, to potom patří. Vyhodili jste kvůli tomu někoho z oktagonu? Ha, je to blízko. Kotalík? <laughs> Michal Kotalík je samozřejmě specifický druh dítěte. Je to fakt prostě jako by dítě, jo? A já vlastně na takový jako lidi vlastně nějakým způsobem trochu trpím. Ale co je dost, je dost, no. Tak uvidíme, jak to bude teď. A koho teda chcete vyhodit? Kvůli manýrům? Nechci to asi ne. by zase říkat, protože... Vzkážeme jim to? no právě, že ne. Je, je, dobrý, je dobrý se s těma lidma vlastně bavit osobně a, a vždycky ještě dát nějakou šanci nebo prostě vysvětlit si ty věci. Jo? Protože něco je věc, co můžu vidět já nějak, nebo my jako oktagon a pak... Častokrát ta situace třeba jako vypadá trochu jinak. Jo? A ono to je, Ono v tom MMA je to fakt hodně specifický, že třeba když vidíš zápas Kuby Tichoty jako Katy a říkáš si, tyjo, tak ten Kuba jako to čekal asi lepší, že jo, když měl takový keci. To ale... a, a pak zjistíš, že vlastně někdy v druhé polovině prvního kola si zlomil kliční kost a je tam do poloviny čtvrtého kola, tak se ti to úplně celý převrátí a najednou si říkáš co, tak to je, jako, z jaký planety jsem spadnul a jak je to možné, že to vydržel a jak je to hrdina. Že jo. A to se děje často u té u váhy, u různých věcí. Pak ti někdo řekne, no víš, mě zemřel táta a babička a někdo a stejně jsem chtěl zápasit, ale byl jsem prostě mimo, tak se omlouvám zpětně. To byl a, ten zápas a, v Liberci s Karlosem, jak zemřela maminka. Myslím, přesně tak, jo. To znamená, jsou tam věci které tě naštvou, ale já si vždycky snažím e, vlastně zhluboka se nadechnout minimálně třikrát, než to začnu řešit proto a snažím se během těch nádechů si vždycky říct, co všechno se asi mohlo stát, co já nevím. A oni mi to třeba v tu chvíli nechtějí říct, nebo se to dozvím později, nebo tak. Samozřejmě spoustukrát se nestalo nic, akorát byl někdo neprofesionální, ale i tak ono se ti stane, že ti přestane váha stane se ti, že to netrefíš, že to desetkrát šlo, po jedenáctý to nejde. To i Karlosovi. A pak si zahovat, jednou se to stalo i Karlosovi. Takže, takže já se snažím být jako co nejmilejší, protože pořád jsou to moji hrdinové, kteří, který já vidím být cen v, v na život a na smrt na dva metry od sebe. Vím, co znamená to odříkání, vím, co znamená ten trénink. Uh, šel jsem s nima nespočetněkrát tou cestou, takže se snažím na ně být vlastně vždycky jako co nejhodnější až do té poslední chvíle, dokud to jde. Už jsem se zeptal, jaký třeba nejhorší jako požadavek, nějaký takovýhle zápasní chtěl. Nedávno jsem totiž četl, četl nějaký rozhovor, nebo viděl nějaký rozhovor a tam bylo, že Ozzy Osbourne chtěl Evian, jako dvoulitrovou. Pak mu to přivezli, on to vylil z okna a vyčudal se do, do té láhve, jako jo. Vlastně jako něco takového Asi to nemáme takový, jakože... Musel bych si zaspomínat... Místu ovoce, uh, vlastní šatnu. Jsou takový, že jo, ty národnostní věci, jo? když je někdo muslim nebo košer věci. Takový, to, to jsme měli v covidu, takovýhle věci, že budu jíst jenom takovýhle ty bídla. Jo? V Brně, že jo, v covidu. <laughs> tak, mám, hm, tak si to přivez. Jako, a já ti tady seženu nějaký košer kuchaře prostě, nebo něco, ale ale jako fakt uvědom si, že všechno je zavřený a, a, tak dále. Jo. Takže tak pár specifik jsme měli, ale nic, co by bylo úplně do nebe volající, nebo to, to si nespomenu. Takže maximum je eh, Karlosovou Mikina UFC. No, to ani nevím. vyčítají, na <laughs> tomu vyčítají i fanoušci. Jsem si všiml, že vlastně jako dostává za to docela bídu eh, na Facebooku a na Instagramu Octagonu, že by si měl sundat, že jako by si měl říct Octagon mikino, nebo aspoň tu svoji. Oni má přesto vždycky nebo pod tím a tak dál. Ale jak říkám, ale když prostě si pověrčivý a ti kluci si procházejí tím peklem, tak já jsem s tím OK. Vlastně to k němu patří, ne? Vlastně, vlastně by nám bylo divný, kdyby ji neměl. Tak s pánem Bohem. Je to prostě fakt artefakt už dneska rozpadající se věc a tak dál, ale pro ně je to důležitý a když to má, když má být v hlavě v pořádku, zase znovu, já beru tu roli tu z toho služebníka fakt vážně, a ať jsou co nejlíp mentálně připraveni, ať vy dostanete a my samozřejmě taky co nejlepší možný zápas v co největší kvalitě. Tak zpátky ke Karlosovi a k Patrikovi. Měli jste v oktagu někoho, takový vlastně jako soupeře, který byste takhle nenáviděli? To si myslím, že ne, že to se nedá fabrikovat. Jsou to takové ty krátké nenávisti, ale aby ten vývoj byl takovýhle a došlo to až do žalob, osobních věcí, přestřelek s manželkou a podobný, tak to si myslím, že je opravdu jedinečná věc. No. A myslím, že to je jedinečná věc na celým vlastně československým trhu i evropským. Nezaznamenal jsem nic takového vlastně, skoro řeknu, jako to, že až je v Americe samozřejmě je to trošku jako jiná věc, ale na této tý úrovni, aby to tak dlouho trvalo a vlastně to pořád jako bobnalo, tak máme stejné slovo, no. <laughs> tak, tak si nespomenu jako na že, že by ta rivalita u někoho byla jako tak skutečná. A je to výhoda pro ten oktagon, nebo naopak to může že třeba ty organizace poškodit, že... Tak je to... Třeba ta žaloba si myslím, že tam s Patrikem fakt jako nesouhlasím a myslím si, že to je úplná hovadina, ale zase znovu, je to můj názor, nejsem v jeho kůži, nechodím v jeho botách, takže takže je to můj názor. Jo. To si myslím, že, ale jak říkám, když se ptáš, tak já řeknu, tohle je pro mě úplně jako, že jiný svět, zahranou, nechci se tam dostat, přijde mi to až hloupý, ale je to jeho rozhodnutí, jo. tak to je potřeba respektovat. Ale a jinak, no, tak. Ale jako, oni vytvořili tlak, který fakt je dneska. E, bavíme se o tom, já chodím denodenně na takovéhle rozhovory. Fakt to, jako nalilo se to brutálně ten zápas. Bude to mít miliony zhlídnutí, že jo? A ten tlak v něm oni žijou. Takže na základě i něho někdy děláš iracionální rozhodnutí a to na obou stranách. Carlos to miluje. Patrik moc ne. Jo? Carlos prostě je blázen, který si na sebe ještě naloží víc zbytečně, že jo? svýma kauzama, chováním, různýma přešlapama a tak dál, ale vlastně on je jeden ze dvou lidí v České republice, co jsou milionáři a chtějí žít jako miliardáři. Jo? Takže on potřebuje furt být na té hraně, furt dál, víc, tohle a naučil se s tím nějakým způsobem pracovat. Jestli dobře nebo špatně, to nechám na každém, ale v každém případě v tom zápase on roste s příležitostí. U Patrika se to dozvíme. To se právě chci zeptat, jak tyhle kauzy, soudní spory a vlastně ty rozepře osobní, na osobní rodině, může ovlivnit ten zápas? Určitě hodně, protože tě to vytrhává jako z přípravy, z, ze soustředění. Je to, je to, fakt pro ně oba dva. Prohnali jsme je vlastně mediálním peklem, že jo? natočili jsme s nima spoustu věcí, tisíckrát všechno víš a ty jak zhazuješ. Když je to, zase znovu řeknu, fotbal, tenis nebo něco, tak tam není ten faktor toho šíleného zhazování, kdy opravdu uh, oni dneska furt se tomu vyjadřují, a už uh, melou z posledního jsou unavený, trénují jak uh, prostě šílenci a ještě do toho furt ti jdou vlastně ty negace, že jo. Takže může to ovlivnit extrémně. A uvidíme to navážení, myslím si, že na teď jsem se bavil spousta s insiderama a všichni čekají na vážení. Jestli to naváží nebo ne? Prosím? Jestli to naváží nebo jednak, ne? Jednak jestli to, jak to bude vypadat ráno, uh, to si myslím, že jako na tam poznáme poměrně dost věcí, kdo koho bude podpírat, jak bude sám, jak bude vypadat a tak dál. A pak samozřejmě taky večer. Když jo? už se napijou, najedí. Když už se napijou, najedí a, a jak, jak, jak jeden druhý bude vypadat. Vzpomeňme si, že vážení Atila versus Carlos, do té doby všichni vlastně byli na Carlosově straně a když se ukázala Atila večer, způsobem, jakým se ukázal, tak lidi nasázeli miliony korun na Atilu a taky to vyšlo. Že? Budete tam mít třeba jako početnější ochranku, aby se do sebe nepustili. Já proto, si myslím, že... že jsou oba dva profesionálové. Představuji, že, Třeba, že to... se ptám kvůli tomu, pardon, že jste byli, že byli na primě, uh -huh. tak tam nesměli být u sebe. Že vlastně jako musel být každý, no. že se no. nesměli ani potkat, nic. No. A řeštilo se tam jako hodně, aby... Jo, jo, jo. Já jsem chtěl ať... Tak já chci, aby radši předcházet uh, věcem. A Patrik si připravil, když jsme třeba dělali uh, na ledě na Spartě, že jo, tak, tak, si tam Patrik připravil takovou věc pro Karlose, která ho měla vykolejit a taky s ním trošičku jako pohnula. Že jo. Takže oni to taky hrajou. Že jo. Není to tak, že by, že by, se nepřipravovali na ty věci a nevymýšleli, jak tomu druhému to je ještě jako solidran, na solid teda Suldoran. Takže, takže, ale myslím si, že přímo na tom vážení večer tam je všechno hotové a tam já to spalím, když tak jako zvládnu a s lidmi, kteří tam budou, ale v tu chvíli už jsou oba profesionálové a chtějí jako ten, ten večer v sobotu to ukázat. A ty Karlosovo kauzy, uh -huh. a ne, že by jich bylo málo, ovlivňují nějak ta oktagon, můžou poškodit oktagon, nebo to škodí jenom Karlosovi? Mně se na to lidi ptají, ale s náma to vlastně jako nemá nic společného. Samozřejmě uh, jsme nějakým způsobem spjatí, ale já nevěřím na to, že by si lidi řekli, jo, tak e, vlastně Palo Ondra, anebo OKTAGON jako takový e, jsou ty lidi kvůli tomu, že má Carlos nějakou kauzu. Jako vůbec mi to nepřijde, v mém světě to je jasně, že můžeš říct, že jako nějaký hlavní představitel organizace nejde úplně jako na ruku tomu family businessu, který my jsme vytvořili to určitě, ale zase na druhou stranu, já říkám, už jsme skoro Disney Channel, ale i na Disney Channel nejsou jenom jako prostě kreslené pohádky. Protože hodně, já jsem se k tomu, že hodně fanoušků MMA si myslí, že ten prosincový zápas byl odložený kvůli vlastně ty jeho kauze jako s těma lenkama a tak dále, že vlastně jako, že nechtěl jít, protože nebyl psychicky připravený na to, aby nastoupil proti Patrikovi. To je tak. nesmysl samozřejmě. Jo? A, to, a to mě třeba vůbec, vlastně to mě skoro až jako uráží. Jo? Protože jako každý, jak si říká a myslí, co chce, to mi jedno. Samozřejmě Patrik na to hodně tlačil a vlastně nám tím jako dost stížil tu věc. A sám sobě, jo? že místo, aby prodával ten zápas, tak furt říkal, to nebude a tak dále, když věděl, že to bude. Nebo respektive, že ten Karel dělá všechno pro to, aby ten zápas byl. A ten Karel tam fakt málem zemřel. Jo? Takže ať je jaký chce a ať na něj má kdokoliv jakýkoliv názor, anebo na mě, tak jestli Karel něco je, tak je to fakt jako sportovní profesionál a chce zápasit. A on potřebuje zápasit, on potřebuje ty peníze z těch zápasů, potřebuje to točit, potřebuje zápasit často. Pro něj je to celý jako život, když to takhle řeknu. Ty zvířata, rodina a to zápasení, to je to, kde on mezi tím pendluje a nic jiného vlastně ho jako nezajímá. A promluváte jim do duše? Třeba zrovna Patrikovi v tom případě? Hele, Patrikovi teď... jsem potom volal, uh, že ti skáču do řeči, ale no no, když vidím, na co se ptáš, tak, <laughs> tak, tak uh, to zkrátím. Pak jsem mu volal a říkám, do prdele už, jako, probuď se, jako, že, co to děj za narrativ, jo? to poškozuje tebe, protože když nebude plná autora, tak ti to bude jako vyhovovat, nebo co? Když uh, prostě furt říká, že si se připravuješ na ten zápas jako svině a zároveň říká, že nebude. No, ale já tohle říkám, ale prober se, prostě to přece jako, není pravda, když ty víš, že ten Karel jako tam chce jít, ty chceš, aby tam šel, takže tady ten narrativ toho, že furt bude říkat, že to nebude, přitom víš, že všichni děláme maximum pro to, aby to bylo, no ale co když, já říkám, no ale co když ty v pátek zakopneš? Co když neexistuje? Jo, to je někdy, někdy ta mysl těch zápasníků, Zase znovu, já chci všechno chápat, ale samozřejmě to je jako s Matějem Peňázem. No víš, já nechci ale slibovat. A já říkám, ale ty vole, nechci slibovat prostě, ale chceš peníze, že jo? Chceš prostě jako sakra velký peníze. A chceš přidat za tenhle zápas a tam za tenhle a tam to a tam to si chtěl. Tak jako hrajeme prostě show business, jo? A there is no business without show business. Takže ta show k tomu prostě jako patří. Tak, jako, to někdo chápe. <laughs> no, jako nemůžeš prostě, nemůžeš prostě jako si myslet, že najednou z ničeho nic se všechno stane, když ty v pátek přijdeš na váhu a do té budovy budeme dělat, jakože, hele, vlastně to asi nebude tak kde jsme? Jako, to, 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 prostě to mě, to mě, to mě, rozčiluje, jako to, tahle ta věc. A to musím říct, že tam jsem schopný jako potom neže řvát, ale říkat jim, jako, tak dobrý, tak jestli chceme jako jet amatérsky, že to vlastně nikoho nezajímá, tak fajn, tak pojďme amatérsky, ale za amatérský peníze, to znamená za nula. Aktuálně se třeba řeší jinak Gardlosova kauza, to s obchod s vzácnými tigry. No. Tak jestli jste tohle zaznamenali a jestli máte třeba nějaký kodex. Kde nezaznamenat oktagon. nějaká kauza okolo <laughs> Jestli jste třeba... máte nějaký kodex vlastně jako v OKTAGONu, za kterou nesmí jako jít. Třeba ptám se je to v návaznosti na Borárose který ho jste stopli, protože tam bylo podezření na sásky, prostě Tip sport, to, policie to vyšetřuje, myslím, že typ sport dal nějaký trestní oznámení a tak dále, takže proto se vlastně jako ptám. Tak zase, můžeme to mít směrem k tomu zápasení, což přesně, jak říkáš, kauza toho Gábora, kdy se prošetřuje, jestli uh, nějak úmyslně ovlivnil svůj vlastní zápas uh, a v tu chvíli nám typ sport dal jasně najevo, že hele, pro nás je to no go, speciálně v tuhle chvíli. A my jsme řekli, jo, jasně to chápeme, protože to je váš core business. A zároveň, kdyby se něco taky stalo, tak pro nás je to taky no go. Ale u toho Karlosa a těch zvířat, já jsem u něj byl stokrát na tom baráku, jestli někdo ty zvířata opravdu miluje, tak je to kluk, který v dětství stával v noci a chodil se síťkou na motýly a čekal na ně prostě a on je schopný jet tisíc kilometrů se podívat na něco, nějaký speciální zvíře nebo něco podobného. Takže že by on nějakým způsobem obchodoval jako se zvířatama tak, aby jim to nebylo pochutí si vůbec nemyslím. Že jestli ho někdo obalíkoval, že mu sehnal nějakýho tygra nelegálně, nevím, může se to stát, ale on se k ním chová jako, že tak by si chtěl, aby se k tobě choval jako tvůj táta. Jo. Takže, takže tady s tím já za první nejsem soudce, za druhý prostě to fakt jako s oktagonem zase nemá nic společného. Za třetí nevěřím, že by úmyslně cokoliv udělal v tomhle tom špatně, protože Carlos není blbej. On vidí, že je na očích, vidí, že to dává jako celému světu na odiv. Takže on ví, že na všechno musí mít jako správný papír a tak dál, že je spousta lidí speciálně v téhle době, který on nemá rádo a snaží se mu vědomě ublížit, o čemž tahle kauza je. Jo, to není prostě náhoda, jako, nebo to, že se to děje teď v takové intenzitě, před tím zápasem a tak dále. To dělají lidi, kteří ho prostě jako nenávidějí. A jestli jako ho nenávidějí oprávněně nebo ne, to už zase já neposuzuju. Nebo, nebo prostě to nemůžu ani vědět. Ale, ale prostě Karol není blbej a samozřejmě, když si na tebe někdo chce došlápnout, tak si na tebe došlápne, protože nikdo z nás asi nemá všechno v pořádku do posledního papíru, že jo, protože tomu ani nerozumíme. Že jo a co víš, co dělá tvůj účetní, jako, nebo jo, že zaplatíš daně a říkáš si, no tak snad je to OK. Tak, uh, tak on podepíše nějakou smlouvu na nějaký zvíře a snad je to OK. Jako, jo. A, a, když to OK není, tak zaplatí nějakou pokutu. Ale jako, že by někde pašoval nějaký zvířata, co jsem slyšel, nebo něco. Vidíme, to... Uvidíme, co řeknou vyšetřovatele. To asi musíme nechat na no, poli, no, jako, s pánem Bohem. Uh, Ale anglánek, jako, to že vlastně vyšetřování probíhá, a to trestní stíhání tam vlastně je. To vlastně jako je potvrzení, že jo? je stíhaný. A, a, za co teda? E, trestně stíhaný by měl být za obchod s vzácnými tygry, že by měl prodávat. On měl prodávat. Měl prodávat vlastně jako co, to jako dostalo z toho spisu Ale to nechme na vyšetřovat, tedy my tady nejsme soudci, takže jsem se jenom chtěl zeptat, jako co oktagon na to vlastně, protože takže no go je jenom jako jsou ty sázky. E, byl případ... Chci říct, že jenom, jo, jako nějaký samozřejmě násilnické chování prostě a tak dále, tak to bychom okamžitě stopli. To stopli no. jako, s, myslím, že s hákovým křížem nebo no určitě jako a podobné věci, jo. tak to, to je to je, to je, to, je to, to je okamžitě jako přes čáru. Ale tahle ta věc jako jak říkáš, jo, nechme to prostě na těch vyšetřovatelích, jo. Já sám za sebe, když se mě ptáš, tak můj názor je, že tomu jako moc nevěřím a jestli to stalo, tak se podle mě do toho připletl Nějakým jakože způsobem, co se v životě jako může stát, ale každý jsme zodpovědný za svoje činy. Nicméně, jako abychom to vlastně řešili my uvnitř oktagonu, tak to fakt asi ne. No. Bude se moc Gábor ještě někdy vrátit do oktagonu nebo na. Určitě něj? jo, určitě jo. Já, hele, Gábor je specifická postava. A lidi mi teď vyčítali, že přišel v Bratislavě na turnaj a, a že jsme se pozdravili a podobné věci já nezapomínám. Jo? na některé věci mám paměť jako slon a, a, vlastně to, jaký se člověk se ukáže prostě jako v těch nejtěžších chvílích pro toho druhého člověka. A Gábor je určitě ve složitý životní jakoby, situaci už nějakou dobu. A je v ní mimo jiné taky kvůli slávě s MMA, kterou nebyl schopný pobrat tak, jak by ji nepobralo spoustu, možná 9 z 10 lidí, nevím. A prostě zažil jako raketový vzestup, který je těžký pro každý. Jak jsem říkal, každý, kdo se stane nějakým způsobem slavným a vidíme to na těch survivorech, že si, jak si to moc chtějí užít a tak dál. A často říkají věci, které tak nejsou, nebo prostě jim si řeknou tak jako zajímavá lež je lepší než jako nudná pravda jo? a podobné věci, <laughs> tak, tak, ten Gábor se dokázal moc vrátit zpátky do toho normálu a ale my jsme spolu prošli cestu, kterou už nikdy s nikým jiným prostě jako neprojdeme a Gábor u nás bude mít v momentě, kdy uh, bude sproštěn viny jestli bude sproštěn, tak u nás budeme vždycky otevřený dveře. Já jsem to ty sportu rovnou řekl. Já říkám, hele, já nebudu škrtat lidi jenom kvůli tomu, že mi prostě jako to někdo řekne, nebo mi bude případně vyhrožovat penězma. Jo? Že to prostě já takový nejsem, palo takový není a není to v naším prostě jakoby DNA. Ten kluk pro nás a my pro něj prostě jsme udělali strašně moc. A samozřejmě pak, když by tohle byla pravda, tak je to persona grata, ale pak, když je to pravda prostě jako není a oni ho očistějí, a řekne se, nebo to skončí takovým tím jako hořkou chutí, že všichni si budou myslet třeba, že to udělal, ale není možnost to dokázat a tak dál. Ale prostě, když to nebude trestně, tak dostane prostě další šanci. Vy to nemusíte vypsat, nemusíte na ní brát sásky a tak dál. Ale, ale prostě, dokud já budu moct tomu klukovi pomoct se zachránit, tak mu vždycky podám tu ruku. Takže nehrozí, že skončí v Clash of the Stars? Samozřejmě se to může. A zase znovu, jako to není nic, nebo je to potupný pro nějakého bojovníka. Je to otázka pohledu na věc, ale zažíváme v dnešním světě takových bizárních věcí, že ani to bych jako zase záleželo by na okolnostech, ale, ale no. Sleduješ vůbec Clash of the Stars? Ne, no, jsem se o bavil s Tomášem, byl u mě na kafe. Uh, protože Tomáš přešel že jo, přes OKTAGON a, a mám ho rád jako kluka, ale hele, já 90% těch lidí neznám a ty, co znám, tak považuju uh, za ostudu prostě lidství. jako. Jo. A vlastně je mi, to, je mi to nepříjemný, že jsem v době, kdy někdo takový může být vzorem třeba, anebo dostává tu pozornost a podobné věci. Já se to Tomášovi říkal. Říkám, ty vole, jako takovýhle prostě jako lidi, se kterými ty tam seš, tak ty přece jako si bojovník, ty máš nějakou jakoby, čest, něco si prošel a pak vidíš tohle. A já chápu, že jako peníze a jsou jedna věc a ten biznis se musí točit, ale, ale prostě jako některé ty odpornosti, které se tam prostě jako dějou, tak uh, přesta si, že máš děti a že by k ním třeba kvůli tobě měli tyhle ty děti jako zhlížet, Tak to jsou fakt jako poškozené životy z mýho pohledu. Takže... To nevnímáte jako konkurenci, vůbec předpokládám. Klaš, ne, my nejsme konkurence určitě, nebo všechno je a trochu není jakoby konkurence, ale když se mě budeš ptát, jako ne, jestli, by mi jestli to dělal nějaký vrázky, tak to určitě prostě ne. Jo. Já říkám, jestli to někdo má dělat, tak to má, že ten dobrý kluk a já mu přeju úspěch. To, že pro mě to je úplně jako za hranou, je jiná věc. Zeptám kvůli tomu, že celá Kozma, to je vaše tvář teďka Game Changeru, mm. je vlastně velkým fandou a já mu to vyčítám. On přišel o strašně moc peněz kvůli tomu. Jo, jo. Můžeme to ty... říct na rovinu, no takhle jakože? Jo, jasně. Já to, tak já to říct můžu, mu se to no. líbit nebude, ale já jsem mu to říkal. Jo, protože uh, já mu říkám, hele, uvědom si, kdo ty jsi. Jo. A pak jdeš, protože Kozma je rodinný supertýpek, který from zero to hero. Uh, všichni ho milují. Uh, Stahuješ se k němu fakt jako dětský ruce, který miluje toho růžového pantera. A on pak prostě jako svojí účastí na těchto značkách uh, prostě devalvuje svoji značku. Jako jestli tě to chce bavit a bavíš se tím a tak dál, tak se na to doma jako i podívej, dobrý jsem, tam se to baví úplně v pohodě. Ale prostě, víš, jako nemůžeš mít to nejlepší, nebo nemůžeš mít všechno v tom životě. Jo, Tomáš mi říká, já tě samozřejmě zvu, já říkám, hle, já bych popřel všechno, co jsem, kdybych tam jako by přišel. Jo, já tam určitě prostě jako by nepřijdu. Ale zase znovu, to je moje nastavení. Ale to, že Kozma kvůli tomu jako přijde o nějaký sponzory, no tak to stoprocentně. Protože my jsme s ním udělali super kampaň s sportem proti šikaně, která jako s Rexonou, která je jako v obrovská. Zasáhla my nemáme možnost obsloužit všechny ty školy, dětský tábory, kam názvou, kam by všechny ty kluky jich prostě jako by chtěli. A pak prostě se musíš být jako vybrat. Buď budeš uh, ten good guy, který opravdu seš, anebo prostě budeš uh, křičet tlustá svině společně s dalšíma tisícama lidma a když všichni řeknou, no ale on je fakt svině, dobrý, no ale tak jako a, a nebo prostě jako se smátám, jak holky ukazují prsa a já nevím, co všechno se tam děje a tleskat idiotskýmu bejrovi, jako který by měli jako, měli spíš než do klece, do vězení. Jako. Tak, tak... přehled máš. No tak vím tady tyhle ty, hele, samozřejmě mi všechno, všichni posílá. já, až skončíme rozhovor, tak budu mít 150 nepřijatých zpráv a třeba 10 z nich budou ofocený konverzace, co se kde stalo a tak dále, takže já byl bych špatný pro mě, kdybych neměl přehled, jo? Ale, ale, teď, a teď jsem na, na, nachytřený od Tomáše, takže tady můžu vysypat pár men e, a pár příběhů, jako, ale, ale v životě se neviděl celý zápas, jako kleše. Ne, že bych se tomu vyhnul, ale tam není nic, co by mě, jo, vím, že tam šli ti kluci, a to jsem přesně Tomáš říkal, že vlastně pro mě to zesměšňování, jako některých těch lidí, a, no. A i vy jste měli v oktagonu Survivor zápas. Uh -huh. Což vám bylo hodně vyčítáno? Uh -huh. od Přišlo čiže hodně. vnímal jsem to, takže když já to vnímám, a to nejsem úplně fanoušek jako taky ten Core, jasně, fanoušek MMA, takže jako jsem to jako zavnímal, že tam jako jako že se z toho stává Clash of the Stars, tak jak jste to vnímali vy vlastně, Je to blbost samozřejmě, protože my jsme ti, kdo přišli s takovýmhle zápasama na české scéně. My jsme ti, kdo rozdělili projekt X s Benkem, Lakim že a tak dále. My jsme ti, kdo dělali první tyhle ty velké zápasy s Kubou Štávkem, s projekt Y, Kundosaki, že jo. Ale my to vždycky posuneme do nějaké jiné roviny, která je doku reality show, která je nějakým způsobem chci říct i inovativní, věřím, že i inovativní, a která vlastně jakoby praská, jak my rádi říkáme, ty jednotlivé společenské bubliny a přináší nějaký nový rozměr a pohled na tu osobnost. Takže i teď máme připravenou nějakou celebrity series, tomu říkáme pracovně a, a chceme to prostě jakoby dělat dál, ale děláme to trochu jinak než ostatní, vybíráme si trochu jiný typ lidí. a, a budeme to dělat dál, ale je to pro nás vždycky jenom nějaká taková hmm, zajímavost jako pro naše lidi, dáme je do skutečného zápasu, provedeme je skutečným tréninkem, což tam se dost často neděje, že jo. Tak Kobaš, ta jeho proměna byla neskutečná. Jo. A, a prostě chceme, aby to těm lidem vždycky, aby to něco změnilo, aby to něco přineslo. Bude další zápas, Survivor, třeba kundosaky proti Karolíně? <laughs> Chci se zeptat Karolíny. <laughs> to by tam měla být ta BM, ne? nebo jak. Uh, tak tak Bára. Bára. No, Bára, Bára proti Karolíně. Hmm. To by bylo zajímavý. To by bylo možná už ve středu. <laughs> Až bude sraz Survivoru, tak se tam holky potkají. No. Uh, půjdeš tam? Jo, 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 máme to naplánovaný a já všechny vlastně rád uh, uvidím a je to takový příjemný to, uh, to uzavřít, že se má v tom filmovém světě. Než k survivoru, tak k tomu zápasu, ty jsi to nabízel Matějovi. V nějakým tvým recapu Se řekl Matěji, nechoď do Love Islandu, pojď do Octagonu. Je tam jako možnost, že se někdo pod, utká, protože loni byl Adam a Nathan, ty Aha. se utkali. Adam to zvládl, vlastně jako ta proměna byla jako velká, že to zvládl ten zápas. Je tam jako nějaký sport, který by se mohl vyřešit v oktagonu, kromě tady holek? Myslím, že tam není žádný sport, jakože samozřejmě holky spor měli, ale, ale on to nutně nemusí být ani sport, to prostě můžou být jenom dva kluci, kteří to chtějí zkusit a mají nějaký zajímavý příběh, který my jsme schopni uchopit, anebo ho tam vidíme a jsme schopni ho prodat a skrzevaní zase ukázat něco, co chceme. Martin a Pepa, Uh, Martin a Pepa. Martin Konečný. A Pepa Kurka. To by mohlo být zajímavý. Kulhánek, myslíš? Nebo... Ne, myslím, Martin myslíš slovenský Martina. a slovenský Martina. Jo, slovenský Martina. Martina. On je konečný příjmení? Konečný. Vidíš, já ty příjmení ani nemám sledovaný. Uh, no, myslím si, že ne, že to by byl mismatch. Jako. Uh, ale ty jako... Ne, nevím, no, nedostaneš to ze mě teďka. A přejdeme k Survivoru. Vlastně teďka aktuálně největší kauza je Karolína. A jestli kladla jídlo, nebo jestli si chodila pro jídlo, nebo nechodila. Ty vlastně jako, jako největší fanoušek Survivoru v České republice, můžu to říct. E, z mého pohledu. Co na to říkáš? Vlastně na to, že se to teďka řeší a některý ty soutěží, co dokonce říkají. Vlastně jako hele, Andrea říkala, hele, Karolina jako chodila si pro to jídlo. Říkal to Filip, u nás ve studiu to naznačil, naznačil Chris, že vlastně to podezření bylo, že i produkce to podezývala. Vlastně jako, jestli ty si měl to podezření, že se to děje. Uh, uh, určitě ano, a určitě si myslím, že se to dělo, ale je potřeba říct i to že celý Survivor je souboj mezi soutěžícíma a produkcí. A všichni ti, kdo to říkají, tak by si měli nejdřív zamíst před vlastním Prahem, jestli oni byli vždycky stoprocentní. A dal bych ruku do ohně za to, že stoprocentní tam nikdo není. Protože každý ten soutěžící, když jde na odměnu, tak zkusí něco ukrást, odnést a tak dál. Prostě, když vidí někdy nějaké jídlo, tak si ho prostě jako vezme. To znamená, když vidí deku, když vidí tamto, když vidí tamto, nebo ne, když to vidí, oni jsou tak vyčuraní, že prostě jako tě obelstí, jako že my tam na sebe hrajeme hru prostě 90 dní od prvního dne do posledního na sebe hrajeme hru. Jo? Není to na vyhazov? Na... Není to na vyhazov, protože to je součást. Jo? to je to prostě, proč je Survivor tak úspěšná show. Protože to je o nás. Takže když já se přihlásím do Survivoru, budu mít trošku španělsky, což neumím, tak bych se musel rychle doučit. <laughs> tak... E je povolený, abych si chodil vlastně jako někam Povolený to není, ale když to budeš dělat tak, že to nezjistíme, že tě nenatočíme, že nebudou prostě proti tobě důkazy, tak je to stejně jako v reálném životě, tak seš nevinný. Takže Karolina vlastně nic neudělala, co dá říct? Neudělala nic, za co by mohla prostě jakoby být vyhozena. Udělala evidentně něco, za co leží ostatním žaludku. Jo? A to je samozřejmě taky jako věc, kterou tam jako vážíš na vahách, protože ty možná doneseš někdy jako ostatní mídlo a oni ti zatleskají a řeknou, jo, super, prostě tady znám něco jako donesl, donesla ale když jim to nedoneseš jako potom furt, ale ostatní vidí, že třeba ty nějakým způsobem zázračným si to jídlo dokážeš jako někde sehnat, tak jsou na tebe naštvaní, že jo? Je to závist, jo. Tak ne, jako hmm. nemyslím si, že to je závist, ale to je, to je prostě okamžitá emoce, a jak říkám, survivor je úspěšný kvůli tomu, že to je lidství, že, že takový jsme my, že tam dáš lidi a každý zastupuje vlastně nějakou skupinu, se kterou ty se můžeš nějakým způsobem čuchnout, nebo jako, jak se tomu říká, že zastupuje tebe, pak jsou tam lidi, kteří automaticky ve svém životě nemáš rád, tak ty taky nemáš rád. A vlastně to je na tom to zajímavé, že je to tam všechno urychlené, vztahy, emoce a všechno rychle eskaluje. A samozřejmě ty tam něco předvádíš a pak musíš být v míru s tím, že za to budeš taky posuzovaný. A řešili jste tohle v produkci, zrovna tady to téma? Jestli jitem... já, to nechci, já to nechci moc jako říkat, protože si myslím, že to jsou věci, které prostě patří jako do natáčení, ale řešíme tam tisíc a jednu věc. Jestli třeba na někoho nasadit, nebo kdyby se to by se vyfotila, jestli by došlo k nějakému epickému vyhození v rámci kmenové rady. Hele, řeknu to znovu, že v momentě, kdy máme nějaké podezření, tak samozřejmě mluvíme s těma lidma a říkáme jim, hele, Uh, ale jako podezření není nic. Uh, a ty třeba ty lidi upozorní, řekneš jim, pak si na ně dáváš pozor. Ale když někoho nechytneš příčinu, no tak prostě ho nechytil příčinu. Takže jako to, že jedna paní povídala, je dobrý, ale nikdo v životě jako nemá rád, když uh, se to o něm třeba jako říká. Jo? Takže já to nebudu říkat o Karolíně. A soutěžící vědí víc věcí v rámci některých, co se děli. Uh, takže si musí potom jakoby říct, nešli jsme náhodou s tím daným člověkem taky uh, občas krást koně. Mě tady Chris přiznal, že vlastně s Žanetou chodili pro kokosy a chodili pro ně do toho červeného kmene a že za to byly postihy, že jim brali rýže a takovéhle věci. To je vlastně jako v, v nějak jako v těch mezích, co se smí? To není v mezích, co se smí. Samozřejmě dějají se tam různé věci a zase znovu já si myslím, že to není dobře, aby jako Chris je idiot, že to říká a mám ho rád, takže si můžu dovolit jako mu nadávat v tomhletom jako smyslu slova a myslím, že by některé věci měly zůstat prostě jako vevnitř, takže ode mě už další jako věci asi nevytáhneš. A nesmí se to a jsi za to jako potrestaný. Si pamatuju, Loni, že vlastně nikdo nechtěl nic říct. No. Ale to všichni mluví. Filip, no, což, by já, ne, což by neměli. Filip Žánoš natáčí vlastně jako jeden YouTube spot, nebo YouTube video vlastně jako za druhým. Tady vlastně toho spoustu vlastně řeknou. I u konkurence. Jako toho spoustu vlastně mm. zazní. Jak na to reagujete vy? vlastně? Já nejsem ten, mm. kdo to má rozhodnout. Za mě je to vlastně jako to, co jsem říkal. Že chceš být slavnější než seš, tak jako vytahuješ věci, které by si i podle smlouvy neměl. Myslíš, že už by měla padnout nějaká pokuta? Nechci to zase takhle říkat. Já nejsem ten, kdo těm dětskám má dělat zlé, takže za mě to prostě jakoby řeší Nova. Ale chápu jejich postoj k tomu, jsou toho plní, chtějí být zajímavější, měla by, měli by znát jako určitou mez. Jako hodně se řešil, já vím, že pospícháš, ale hodně se řešil Martin Konečný, a nemůžeme vlastně jako bez Martina to ukončit, že na začátku, že byl přisprostlý na dívky, ty si v jednom dekapu říkal, že jste si projížděli všechny videa, nebylo tam nic zahranou. Mm -hmm. Mě tady ženeta říkala, že jim nabízel, že jim řekl, že když najde skrytou imunitu, že jí dá za orální potěšení. <laughs> a že během že během castingu zval, že jede na ostrov si užít sex. Tak jestli, co vlastně jako, jaký co, byl? Jako, no, takže Aneta prostě tohle zase řekne, jako že, a teď ona to řekla pohoršeně, nebo se tomu smála, víš, a, a jak prostě jak by jednají lidi, jo, že ale Martin je nějaký, všichni víme, jaký je, je potřeba si samozřejmě na něho zvyknout, ale zase znovu z mýho pohledu, je těžký si zvyknout na takového člověka, se kterým Žaneta bezpochyby nikdy nepřišla jako do styku. Jo. Ale pro oba dva to setkání bylo zajímavé, byl to nějaký wake na obě strany, že existují i lidi, jako, kteří se chovají jinak. A jasně, Martin je někdy určitě za hranou, Určitě jsme to jako se s ním o tom bavili. Hodně se zlepšil, všichni to říkali, všechny holky se opak zastávali, bez toho aniž by jim někdo řekl, zastávejte se Martina. Že jo? Takže asi to bylo všechno jako v rámci nějakých únosných a zase znovu jsme lidi. Tak já myslím, že když ti někdo tohle řekne, tak si schopnej mu taky říct něco zpátky. A v mým vidění světa není potřeba se z jedné věty nějakého vopozlího blba v tu chvíli e, lámat a říkat si, pane bože, tak jako končím, do domu a tohle není možný a tak dál. Pak se od něj dokonce nechali masírovat, což mi přiznala Bára, ale to je jedno. Loni si říkal, že během pát... Podle mě to byl rozhovor pro nás. Během pátého dne, myslím, nebo dílu, že už víš, kdo by to mohl vyhrát. Mm. Ty to odhadneš. Odhadl si leto, no. že... Ne vítěze, ale že by se Martin mohl dostat jako do finále. Uh, ne, ne, určitě ne, určitě ne, myslel jsem si, že, jako říkal jsem si, v určitou chvíli jsem si začal říkat, že fakt dojde daleko a vlastně on vyhrál první imunitu, jestli se nepletu. Hmm. A v tu chvíli jsem si řekl, ty vado, jako na Frajerovi něco bude, ale jako určitě jsem si nemyslel, že bude ve finále. A čím to bylo letos vlastně jiný než Loni? Že ta řada byla, ty penové rady, vlastně jako byly mnohem zábavnější. Byli lepší hráči. Jakmile máš lepší materiál, tak můžeš dělat lepší show, to je prostě jako jednoduchý. Takže já věřím, že příští sezónu, jestli bude, tak budou zase lepší hráči. A, a zase to bude větší show. Protože když hráči chtějí hrát a nebojí se, nejsou tak jako Loni, opravdu to bylo jako šílenství, že bylo potřeba některý lidi, úplně rozdýchávat skoro před kmenovkou ale tady prostě šli a chápali jsme se, že, že to má být hra, tak, tak potom to může takhle vypadat, jak to letos vypadá. Bude třetí řada? Nějaká? Já už jsem viděl, že castingy jsou rozjetý. Casting je vždycky, to nic neznamená. <laughs> Nějaká rada pro lidi, kteří by se chtěli přihlásit? Uh, buďte sami sebou, asi uh, nejlepší rada. Samozřejmě se prodejte, ale buďte sami sebou. Super. Děkuji moc, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání.